Tady už je žárovka vysvícená a svítí bílé místo oranžové. Takže vyměníme i žárovku blinkru. Žárovky na výměnu Osram PY21V dvojité V. Tak. Světlo je přichyceno na dvou šroubech. Křížový jeden a druhý. Tak, po uvolnění šroubu stačí vycvaknout směrem nahoru. Tak. Žárovka už je plně opálená, barva se sloupala, ta oranžová. Je určitě čas na výměnu. Pro porovnání tak. Tak, světlo dáme zpátky. A konečně svítíme se oranžově. Nádhera. Že i když žárovka svítí, tak může být prostě opálená ta barva. A pak budete svítit bílé. To je všechno, ahoj.